Namaste, milá duše. Moc ke zdravím, vítej u dnešního videa, u tohoto poselství. Dneska se podíváme na to, jak poznat, že mám za sebou už řadu minulých životů, neboli že jsem starou duší a jak případně s tím dále pracovat, s touto informací, a také se podíváme na to, kolik životů lze žít na zemi. A bude to opět skrze channeling, skrze mé průvodce anděly, a budou to mé osobní zkušenosti právě z načítání různých minulých životů a z těch regresí, kterých jsem právě byla součástí. Protože už mám za sebou mnohé zkušenosti, sama mám načtených zhruba 5-6 svých životů, takže já osobně se asi můžu považovat za nějakou starou duši, která na zemi má už právě mnohé zkušenosti a mnohé poznání. A jestli to si právě ty, tak to se můžeš dozvědět tady a teď, v tomto dnešním povídání. Chtěla jsem vám moc poděkovat za vaše otázky. Pokud vás napadají další otázky, třeba ke kresbám čaker, nebo k tomu, jak vcházet do svých životů, do regresí, nebo otázky ohledně aury, ohledně jemnohmotných těl, nebo ohledně numerologie, životních čísel, astrologie, tak moc ráda udělám právě další díly, další povídání, protože mě to teď obrovsky baví, naplňuje mě to a je škoda to nevyužít, když nějakou zkušenost a know-how mám, tak mohu ho právě tímto způsobem předávat a mě to naplňuje, takže nebere mi to ani příliš času, energie, naopak po natáčení se vždycky cítím jako taková znovu zrozená, takže upřímně baví mě to a cítím v tom hluboký smysl, takže je možnost ptát se i dále určitě. Takže jak poznat, že jsem starou duší? Nebo jak vlastně se v tom vyznat, pokolikáté jsem na zemi a co mě utváří? Zkrátka ty minulé životy můžeme si to představit jako různé fragmenty naší duše. Fragment to je taková součástka a pokud jsem v minulém životě byla třeba i zlodějem, nebo byla jsem třeba člověkem bez domova, mohla jsem být i nějakou královnou na zámku nějakého šlechtického rodu. Mohla jsem být, teď mi přišlo i zvířetem, nevím, zda je to možné, ale tak nějak mi to do hlavy přišlo. Pokud jsem byla v minulém životě kýmkoliv, tak je to určitý dílek, je to určitá část a zkušenost, která se skládá jako takové vagóny vlaku za sebou a potom je to celá ta souprava, celá ta soustava těch příběhů a životů. A to žiju tady a teď. Takže úplně jednoduše můžeme to zjistit tak, že se podíváme právě do tvých minulých životů a pokud uvidím 2 životy, 3 životy, 5 životů, tak se dá říct, že vlastně jsme tou starou duší, která na zemi má mnohé zkušenosti, která si prošla opravdu vším. Možná tam byly nějaké radosti, možná tam byly nějaké strasti, vzestupy, pády, možná to byla jako horská dráha, protože životy a ta zkušenost duše na zemi je to jako cesta, kdy mnohdy jdeme strmě do kopce, potom někam vystoupáme na vrchol, cítíme tu hojnost, ten blahobyt. V dalším životě si vyzkoušíme pravý opak, kdy klesneme dolů, máme téměř žádný majetek a tak nějak ta duše se často učí skrze nějaké protiklady, polarity, jako kdybychom byli na misce vah. Často se mi stává, že právě u vás, starých duší, které za sebou máte třeba 5-6 životů, že vidím celou tu skládačku a zjišťuji, že v nějakém životě jste byli nějakou velice významnou dámou, která měla mnohé sukně na sobě, která byla vážená královským dvorem, která byla opravdu takovou noblesou, dominantou. A v dalším životě jste třeba byli jenom takový obyčejný člověk, který miloval naopak klid, který miloval les a zvířata, který byl obrovský pokorný a prožíval to zcela obráceně. Mnohdy se naše duše vtěluje právě v mužské či ženské podobě. Říká se, že to je půl na půl, ale za mě není to tak vždycky. Zkrátka duše jako taková je bezpohlavní a když se vtěluje na zemi, tak na sebe bere určitou podobu. Je to jako když si vybíráme, co chceme zažít, co chceme zkusit. Někdo chce cítit tu svoji sílu, tu svoji odvahu, nebojácnost, chce být lídrem a vůdcem a proto si potřebuje vyzkoušet právě mužský obal. Někdo chce procitnout do sebelásky, sebepřijetí, sebeuznání, chce možná procítit, co to je emoce, co to jsou
zážitky do hloubky a tak si vybere citlivější ženský obal. A je to naprosto v pořádku, je to volba právě každé jedné duše. A je to tak, jak to má být. Stejně jako den narození, ta konstelace, kdy se rodíme, je to opět jenom nějaké nastavení, to, co si chceme prožít. Někdo se narodí 1., někdo 28., někdo 14., je to jiný měsíc, je to jiný rok a všechno to je taková určitá souhra, ve které se naše duše rozhodne právě přijít na tuto zemi. Protože chce to prožít právě takhle. S takovými podněty, se dá říct. Takže tolik právě k těm fragmentům duše. A tady a teď, možná už jsem to říkala, ale jsem skládankou toho všeho dohromady. Takže pokud chceš zjistit s nějakou jistotou, že na zemi nejsi poprvé, naopak, jako v tom včerejším videu, ale že máš za sebou již mnohé životy, tak je možnost právě objednat si minulé životy a nahlédneme tam společně. Já skrze své třetí oko se podívám a hned uvidím, zda jsi tady poprvé a pocházíš z Plejád nebo z nějakých jiných vesmírných prostor, anebo zda už za sebou máš mnohé minulé životy a právě si tou starou duší. Další otázka byla, kolik minulých životů máme za sebou, jak to poznat, po kolikáté jsme tady. Protože já často načítám 1 život nebo 2, ale zároveň říkám vám v těch nahrávkách, že není to celé. Mnohdy channeling je na základě potřeby. To znamená, že to, co má být sděleno, tak je, ale nějaký balast, nějaké informace okolo, tak ty sděleny úplně nejsou. Takže třeba řeknu vám v té nahrávce, ano, jsi tady po 5., ale podíváme se třeba do 2 životů. A ostatně necháme zkrátka být, protože tam se nenachází žádné záznamy pro tady a teď, pro tento život. Takže to necháme být a úplně to vypustíme. A zabýváme se tím jedním nebo těmi 2 úseky. A zbytek pouštíme. Necháme to zkrátka plynout. A třeba za měsíc, za 2 se mi ozvete, cítím nutkání podívat se do 4., 5. života a já řeknu dobře, pokud je tam ta potřeba a pokud to není celé, tak podívám se znova a otevřu to na novo, takže dozvíme se zase něco nového. Takže i tahle možnost tady existuje. Životů může být celá řada. Úplně nedokážu říct, jestli jsme tady po 2., po 4., po 5., anebo po 20. Je to u každého úplně jiné. Někdy jdu zkrátka až do období nějakého středověku, pozdního středověku. Někdy jdu do 18. století, někdy je to období 1. nebo 2. světové války. Jsou tam i mnohé útrapy, zranění a neříkám, že to vždycky je jenom med procházet ty minulé životy. I proto právě načítám jenom několik denně, abych měla i svou takovou psychickou ochranu, se dá říct, protože nejsou to vždycky hezké příběhy, ale i tak je důležité je vidět. Protože když je víme, tak s tím můžeme dále pracovat. Často se mě potom ptáte, no jo, a teď už to vím, ten svůj život, a co to teda pro mě znamená, jak s tím mohu dále pracovat. A je to jednoduché. Už jenom to, že to víme, je první a důležitý bod. To uvědomění. A dále někdy mi píšete, ano, to jsem přesně já v tomto životě, a někdy mi píšete, to je přesný opak mě tady a teď. Protože někdo třeba v minulém životě, dám takový příklad, pomáhal druhým, měl nějaký třeba hospic a byl třeba nějakou zdravotní sestrou a podobně. A v tomto životě dělá to samé. To znamená, nese archetyp hodné holky, neumí říkat ne. Často právě pomáhá druhým neustále na úkor sebe, rozdává se. A někdo třeba v minulém životě byl nějakým třeba tyranem nebo mohl mít nějaký špatný vztah k lidem, k přírodě a dost často právě nedbal na sebe, na své okolí, byl sobecký a podobně a napíše mi, v tomto životě činím pravý opak. A to je právě to vědomí toho, že my se z toho poučíme, tím jsme byli, často nám to zapadne a řekneme si ano, to jsem já, tady a teď. A často zase řekneme, aha, tak tam jsem byla úplně opak, třeba já a ten voják, jo, to je nejlepší příklad, to je příběh za všechny dohromady, co tady můžu sdílet. Zjistila jsem na regresi, když jsem ještě chodila na regrese, když jsem si ještě životy nenačítala sama, tak právě tam byl takový minulý život, kdy jsem byla vojákem, kdy jsem střežila
nějakou železnou oponu, řekněme, nějaké obrovské ploty, kde byly různé vysílače, majáky a tak. Bylo to nebezpečné, byli tam psy, kterých se teď bytostně bojím a spousta dalších ukazatelů, kterých já teď se straním a tak dál. A tady a teď mi to nikdo neřekl, že taková bytost, která je velice citlivá, jemná, která vlastně pomáhá neustále druhým, jak jsem mohla já někdy do ruky vzít vlastně zbraň a jak jsem mohla já někdy být v této pozici, už jenom podle toho vzhledu. To prostě nedává smysl. A to je ono, že ta duše zkrátka jedná v kontrastech. Pro ní každá zkušenost je právoplatně platná. Takže duše nepřišla žít nějaký stereotyp, nějakou nudu, nějakou rutinu. Ona zkrátka říká ano dobrodružství, říká ano, zkusme si to. Je to možná hloupé říct, nebo je to možná kontroverzní, ale mnohé duše chtějí se zrodit nemocné, chtějí se zrodit s nějakým možná postižením. Často se říká, že ta fronta na těla vlastně nemocná, tak je delší než na ta těla zdravá. A je to z jednoho důvodu. Ta duše si volí ten svůj chrám, ten svůj příbytek, volí si i rodinu, volí si ten den, datum narození, volí si místo, to kulturní prostředí kolem sebe, bytosti, sociální prostředí, které ji bude obklopovat, to všechno si volí na základě toho, co si potřebuje prožít v tom životě. Takže tak to vnímám a tak to pro mě je, že nic není špatně a duše nedělá omyly a chyby. Ani my lidé neděláme chyby, pouze zkušenosti. Takže možná jsem už odpověděla na všechno, co byla třeba a ještě zapřemýšlím, jestli mě to někam vede, nebo spíše nacítím se. A chtěla jsem jenom říct 2 věci, které mi teď poslední dobou jedou neustále hlavou. První je manifestace a zákony přitažlivosti a jak jsem dlouhou dobu žila v mýtu. A druhá věc je úplněk, lunární cykly a jak jsem taky žila v mýtu. Takže já bych tady ještě chtěla vyvrátit nakonec 2 velké mýty, kterými jsem žila doposud, se dá říct. První věc. Často lidé se bojí úplňku. Kdybych teď řekla, že úplněk ve lvu může přinést do našeho života strach, obavy, zesilnit naše emoční výkyvy, že může vynést na povrch všechny naše stíny a že znamení štíra je prostě transformační, je to smrt a znovuzrození, že vyplynou na povrch veškeré vaše 13. komnaty, tak jak byste se cítili. Asi ne moc dobře. A pokud bych řekla, že úplněk ve znamení lva je možností sáhnout si na svou odvahu, stát se novým člověkem, upřednostnit a uplatnit svoji individualitu, že to bude den, kdy ožije vaše vnitřní síla, kundalini energie a zároveň solar plexus se rozzáří jako slunce a že štír je nádherný živočich, který nás provází životem a který nám dovoluje růst, cítit ten proces toho vzestupu, jako když Fénix roztáhne křídla a letí vzhůru, který nás podporuje, tak jak byste to cítili. A nebo řeknu, že to je smrt a že něco v nás umře, že to bude složité v období dušiček, že to bude strašně složité, že ten štír nám to nedaruje, že nás tou jedovou žlázou doslova může bodnout a může nám přinést různá témata, nevyřešená strachy, pády, desiluze, všechno tohle najednou vyplyne. Tak jaký je to pocit? A tak jsem to dlouhou dobu měla, že jsem si říkala, ajaj, úplněk ve znamení lva, to bude asi těžké. To nám asi měsíc bude chtít ozářit úplně všechny naše témata, kde nemám sílu. Asi mi bude chtít ukázat, že v sobě
Možná mám manipulaci, nebo sebelítost, sebedestrukci. To souvisí přece s lvem. A nebo můžu říct, wow, děkuju. Děkuju za ten úplněk. Nemusím se dopředu ani strachovat, že nebudu spát. To se mi taky stávalo, že jsem si říkala, a sakra, úplněk. A já tak to asi se teď nevyspím. Počkat, on ten úplněk má trvat 2 až 3 dny. Takže to by znamenalo, že on bude silnější a já bych asi 2 až 3 dny nespala. Nebo si můžu říct děkuju. Děkuju za to světlo venku. I světlo v noci. To je úžasný, jak nás ten lev podporuje. To je úžasný, jak všechno je nové, jak se to mění. A tak mi došlo, že spousta těch kanálů, co jsem sledovala dřív, kde říkali, teď je ta nejsilnější transformace, teď to vytáhne takový strach, takový stín z vás. Takže to bylo plné strachu a plné manipulace. A že ani úplněk, ani Bůh, ani vesmír není trestající. Že rozhodně nám to všechno slouží. A tak jsem si uvědomila, že jak jsem mnohdy žila v nějakém takovém strachu z toho, aha, tak teď je to ještě silnější, tak co bude potom? Co bude ten další úplněk? Ten bude ve znamení Pany. Tak to je můj ascendent, to bych se mohla taky bát. A že bychom se mohli vlastně bát takhle všeho, ale že to netřeba. A to jsem si teď uvědomila, že to je velice důležité. A taky jsem si uvědomila další věc, že pokud někdo z mého okolí, nebo já jsem to nesledovala, tak mi bylo vlastně líp. Že jsem ani nevěděla, že nějaký úplněk má být. A tím pádem jsem v sobě necítila ani ta témata, které měl údajně vyvolávat. Takže to jsem si uvědomila, jako, jak se s tím dá vlastně nakládat, že buď to nás to může těsit, anebo nám to může prospívat, ty věci. Že to jsou zase 2 polarity, mezi kterými vlastně jsme. Takže nebojme se úplňku, nebojme se štíra a ani energií síly v roce 24, protože není třeba se bát. Tak to jsem chtěla říct. A druhá věc, obrovský mýtus, na který jsem přišla, když jsem četla teď knížku Brouci v hlavě. Je to knížka o myšlenkách, jak myšlenky často si myslím, že tvoří naši realitu. Takže to video bude dneska zase možná dlouhý, protože ještě tohle chci rozvést. A tam se psalo o tom, že my si myslíme, že když na něco myslíme, takže se to stane. Často se říká, myšlenka rovná se, co si k sobě přitáhnu zpátky. A pak jsem často cítila, že myslím na něco, co vlastně nechci si přitáhnout. A byl tam double strach. Byl tam strach z toho, že na to myslím a ten navrstvený strach z toho, že tím si to vlastně i přitáhnu do sebe, do svého pole. A čím víc jsem na to vlastně myslela a bránila se tomu, že na to vlastně myslet nechci, tak tím se to zesiluje. My tomu dáváme dál a dál tu energii. Ono v nás potom z toho vrství. A potom mi došlo, že absolutně nikdy se to nestalo. Že tolikrát jsem pomyslela na nějakou hloupost, co prostě mnou prošla a je pryč. Je to pryč. Že to byla jenom a pouze myšlenka. A že jsem si tím opravdu nepřivodila žádné neštěstí, žádné trauma. Opravdu nikomu blízkému se nic nestalo. A to jsem tolikrát už myslela na to, že by se někomu něco mohlo stát. A je to normální, jsme lidé, máme strach. Takže nemějme strach z toho mít strach. A necítíme vinu za to, že cítíme vinu. Nedablujme to ty emoce. Je to ještě horší. Je to jako kolotoč potom. Jo, do kterého nasedneme a potom se točíme už. Takže to je takový recept proti vtíravým myšlenkám. Uvědomme si, že myšlenky jsou pouze myšlenky a že na něco myslím neznamená, že se to zítra stane. Ani že se to stane za týden. Naše mysl má skvělou, v uvozovkách skvělou vlastnost, pamatovat si právě to, kdy jsme na něco mysleli a potom se to stalo. Nějaké, jak se tomu říká? Teď mi padlo to slovo. Ne pranostiky. Pátek 13. Mně to úplně vypadlo to slovo. Pověry. Jo, pověry. To je to slovo. Že myslíme si, že něco a následuje něco. Ale tak to většinou není. Takže myšlenky jsou pouze jenom myšlenky. Další mýtus je, nelze nad nimi mít kontrolu. Nelze. Čím víc je chceme kontrolovat, tím víc ulpívají v naší mysli. A ta knížka bych doporučila úplně všem.
protože jsem velice prozřela a je tam hned několika bodů podobných, takže to možná rozvedu v tom videu dalším. Takže možná další video bude právě o myšlenkách a o tom, jak s nimi pracovat tak, aby to byly pouze myšlenky, nikoli aby nám ovládali život. Takže věřím, že k tomu se dostaneme příště. Tak jo, přeju nádherné dny, stále nabízím možnost kresby čaker, tvého čakrového systému. Včera mě napadla myšlenka, že bych mohla to rozšířit i na kresby aury, nebo toho pole kolem člověka. Uvidím, kam mě to povede. A stále je možné spočítat si u mě numerologii, astrologii, vyložit karty pro tento čas a nabízím i online kurzy na aktivaci třetího oka, šambali, inaté a čaker celkově. Tak jo, to je všechno pro dnešek. Věřím, že toto video bylo opět možná podnětem k zamyšlení nebo něčím novým a těším se třeba zase příště. Tak jo, namaste.